Kauli, v neděli nás čeká Sparta, určitě to nebude nic lehkého. Posledně jsme tam dostali poměrně slušný příděl, tak jak se připravujete na Spartu? Tak zase prostě, on je každý zápas je těžký. Já bych chtěl, aby jsme prostě dneska trošku očinili tady ten domácí zápas. Mají tam taky malý hřiště, takže věřím, že můžeme si být trochu jistější v tom, co chceme hrát. A když se jim vyrovnáme v pohybu a v nasazení, tak věřím, že to bude otevřený a za každý bod by pro nás byl super. Sparta sama o sobě, to je určitě velká motivace, ale nám se moc nedaří na venkovních kluzištích, tak chcete to už pořádně prolomit? Jo, jednoznačně navíc jsme prostě v situaci, v fázi sezóny všechno, kdy každý bod je důležitý, takže doufám, že to tam prostě odmakáme a věřím, že když si ten nějaký body zasloužíme, tak je odvezem. Ten los nemáme jednoduchý, v rychlém sledu za sebou to byl Liberec, Plzeň, teďko Sparta. Tak jak se cítíte? Myslíš si, že můžete zaskočit dalšího favorita? Já si myslím, že na to úplně není až tak potřeba koukat, kdo z jaký části tabulky ten soupeř je. No, když hrajete s týmama, který jsou kolem nás, tak je to taky to vlastně důležitější. Takže myslím, že každý zápas je důležitý, těžký a každý body se prostě budou počítat.